Dámy a pánové, vítejte u další pozvánky na kulturní akce městských kulturních zařízení Bílé pod Bezdězem. Za okny už nám pomalu začíná opadávat listí, sem tam se objevují první deště, na horách dokonce usněžilo, ale to nás nechává chladným, protože tady uvnitř je teplo. Městská kulturní zařízení pro vás připravila na říjen několik kulturních akcí. Tou první, ten ruch, co tady možná slyšíte tady okolo, tak to je před vernisáží základní umělecké školy z Mladé Boleslavy, která tady má mimo jiné odbor výtvarný a mladí výtvarníci z Bílé pod Bezdězem. Tam chodí léta. Pracují a svoje práce teď připravují a za chviličku, za půl hodiny, bude vernisáž. Výstava potrvá po celý měsíc říjen a vy se na ní můžete podívat každý den od pondělí do pátku v době otvíracích hodin městských kulturních zařízení. Další akce, která je nejblíže, je 16. října, rukodělná dílnička na zámku. Tentokrát budeme zkoušet techniku, která se jmenuje pletení z papírových ruliček. Vůbec si to nedokážu představit, ale říkají, že to je strašně namáhavý, ale potom ve výsledku zajímavý a krásný. Vypadá to jako proutí, ale je to stočené z malých trubiček a pak se teprve začne z toho plíst a pak se to nějak upravuje, lakuje. No zkrátka, kdo se chce přijít podívat nebo přímo vyzkoušet si tuhle techniku, 16. to je neděle, 16. října od 13 hodin na zámku v informačním centru. 19. na tom samém místě, to je středa, od 18 hodin v informačním centru pokřtíme kalendář, bělský kalendář na příští rok. Dalších asi 8 nebo 9 fotografů z Bílé pod Bezdězem poslalo své práce do soutěže a odborná porota vybrala a my budeme křtít a budeme oslavovat a budeme už začínat s prodejem kalendáře pro Bělou na rok 2017. Tentokrát bylo motto tajemná nebo zákoutí Bílé pod Bezdězem. To, jak se s tím vypořádali výtvarníci, fotografové, uvidíte nejenom v kalendáři, který si můžete zakoupit toho 19. ve středu od 18 hodin v informačním centru na zámku, ale také to uvidíte na výstavě, která tam bude až do konce roku zpřístupněna. Tak, další akce, ta je na konci měsíce října 21. od 19 hodin. To se uvidíme spolu, protože já budu promítat v rámci akce Promítej i ty, kterou podporuje Člověk v tísni, první film, který jsem vybral do téhle řady, Běloruský sen. Pokud se vše podaří, tak bychom měli získat i informace o současném dění v Bělorusku a my se pokusíme sem dovést nebo přivést vám i někoho, s kým si potom budeme moci u kávy, u čaje, u vína porozprávit o tom, jak to v současném Bělorusku funguje nyní, protože dokument je z roku 2010, kdy se tam ještě dalo hovořit o občanské společnosti, o společnosti, která byla vytvořena na demokratických základech, což už opravdu ty volby v roce 2010 úplně potřeli a místní autokrat Alexandr Lukašenko se pevně chopil moci. Přijďte se podívat, plánujeme i další promítání, každý měsíc bychom se měli podívat na dokumentární film, který bude zhruba hodinový a po kterém bude následovat beseda, takže vy, kteří rádi rozprávíte a chcete se do toho i nějakým způsobem zapojit, což ta možnost potom je, do toho řešení těchto problémů, tak jste vřele vítáni. Těším se na vás. To jsou zatím za městská kulturní zařízení na říjen všechno, ale ještě si neodpustím jednu pozvánku, která je už sice na listopad, ale blíží se k tomu začátku listopadu tolik, že nejde jí opominout. Je to Tréglova Běla. Tréglova Běla začíná v listopadu 4. listopadu v pátek představením Bylo nás pět. Není náhodou, že to je divadlo na dlaně, které zahajuje představení, nebo tedy Tréglovou Bělou celý festival, protože tohle představení se umístilo v pořadí i na celostátní přehlídce, která byla ve Volyni v tomto roce 2016. Mimo
Toto představení bylo náspět. Uvidíte i představení, která byla prověřena takzvaně Hronovem a dostala se až na tu nejvyšší příčku divadelnického ochotnictví, na takzvanou scénickou žatvu. No takže nezapomeňte sledovat stránky městských kulturních zařízení, nezapomeňte se chodit k nám případně i ptát a kupovat si lístky na jednotlivé akce. Budeme 10. prodávat první abonentky. V Abonma budete mít představení nejenom Tréglovy Bělé, některá představení Tréglovy Bělé, ale budou tam i představení na příští rok a končíme takovým bonusem, nebo ne, končíme, ale v průběhu dostanete takový bonus. Ti, kteří budete mít abonma, vy ho dostanete úplně zdarma a bonusem bude vyprávění písničkáře Pepi Štrose a Jaroslava Suchánka, známého sportovního komentátora. Tak to je prozatím a pro tuto chvíli odtud z Bělé pod Bezdězem, z městských kulturních zařízení, všechno. Těšíme se na vás.